Dar. Vítám tě u dalšího farmlogu. Jak můžeš vidět, nacházím se na poli s Vojtěškou. Včera tady byl takový pokus. A co dneska dělám? Diskuju, ruším pole s Vojtěškou. Jezdím se swifter diskem, čili bednár, se svým traktůrkem. A co bychom si mohli říct? Vím, že když jsem jezdil na kukuřici, že jsem toho moc o tým bednáru nějak jako neřekl. A mnohý z vás by jako de facto asi zajímalo, na jakém principu ten diskový podmítač bednár swifter disk funguje. A můžete si vlastně de facto navolit různé kombinace, co na to přidat a tak dále a tak dále. U nás přišla taková volba swifter disků, že tady máme prostě jenom dvě řady disků a utužovací válec V-ring. Toť vše. De facto dá se navolit s tím, že tady ještě vepředu, tady v těchto místech, pokud se nepletu, si můžeš navolit ještě řezací válec, dvě různé vlastně volby disků, je tam zubatej disk a Ačkovej disk, nebo tak nějak se tomu říká. Prostě zubatý, to je prostě on, to je ten zubatej a ještě takovej do Ačka jakoby. Pak je možnost, co jsem si zjišťoval, tak buď si se můžeš dát U-ring nebo V-ring, čili pěch válec, že jo, my. Tady máme V-ring, jak se to pozná, je to takový jakoby V-čko, z tohohle strany vypadá jak A, ale ne, je to fakt V-ring, protože tady v tom je ještě taková prohlubeň. A nebo U-ring lze si sem dát, čili to je zase takový účko, že to ještě nařeže. Pak vím, že se sem dá dát dvě jakoby možnosti těch pěchů. Máš jeden a ještě předtím ještě jeden. A křížijou se tady v těchto místech nějak. My říkám, my tady máme ten V-ring, teďka vlastně se dávali nový, tady tý, na těch křídlách, levej, pravej, oba, prostřední se dával loni. A ještě se sem dají dát de facto zavlažovače, jo. Vlastně veškerou polohu, když si to chceš zvednout, tak se ti to zvedá na těchto velkých písnicích. Trošku, vole, volný, ne? Nevadí, dotáhneme. A hloubku vlastně si šteluješ pomocí zase tady těchto dvou písnic, což je tady na levém křídlu, na pravém křídlu a tady vzadu. Za pomocí těchto podpěrných koleček, jo, proto tady je tahle ta řídel, nebo ten bod. Dále, sklápí se to pomocí těchto dvou písnic, jinak my máme označení Bednar Swifter Disk XO 8000F. Čili nemá to 8 metrů závěr, ač to zní vlastně z názvu, ale ne, má to 7,5 metrů záběr disků. Vlastně je na tom 63 tuším, 63 disku nebo 68, tak nějak, já vám to když tak tady napíšu, někam to někde tady vyjede. Vlastně dělá se víc druhů těch swifter disků, od 4-metrovýho po ten 7,5 má 4, 4-metrovej, 4,5-metrovej, 5, 6 a tady ten 7,5-metrovej. Vlastně tady do tady toho 7,5 metrového swifter disku ti bude stačit nějakých, jo, kolik tam je, začíná to na 290 koních a končí to 340, že ti to utáhne vlastně bez problému. Jo, v nastavení vlastně, když, já ti to ukážu takhle, když si ho zruším, že prostě teď netáhám nic, přidám si nářadí, nandu si diskáč bednár, obnovíme si práci, tak pracovní šířku ze 7,5 metrů mám nastavený na nějakých 7,30, aby to prostě překrývalo, jo. Jak jsem říkal, zvedneš, výšku si nastavíš na oj, já tam mám takovou větší tu závlačku, nebo jak tomu říct. A já jsem tady měl rovinu, ne?
dejme si to rolu, jestli to bude, už jsem to tady zkoušel teda včera. A tady jsem to včera, jsem to prostě tady neutáhl, ani kdybych chtěl. Dáme si bod. Je to tady, je trošku v prdeli. No jak je to mokrý. No když to nepůjde, tak chvíli počkám. Aby to pod nějakým způsobem šlo, jinak vlastně Swifter Dix dostaneš do nějaké hloubky 15 cm, tuším. A ta práce po ním je fakt jako pěkná, akorát nejhorší je právě, že když je takovýhle mokro, jo. Víš na té Vojtěžce, že ona je, prostě je to tvrdý, jo, tak to s tím traktorem prostě tak tancuje, takže buď prostě pojedeš na navigaci, nebo prostě to vzdáš a budeš jezdit na ruku. Já uvidím za chvíli, jak to bude vycházet, hlavně pokud to bude dělat, jako pokud to bude vynechávat na těch lajnách, tak se na to vyprdnu a prostě odjezdím to na ruku. Jinak videa z té přípravy budete mít dvě. Budete mít teďka z té Vojtěžky a pak jedu po Tigrovi rovna v pole. Takže dáme si ještě takovou přípravu po cetí. Jinak tady po té Vojtěžce bude kukuřice, protože ta Vojtěžka tady už de facto skoro žádná není, je tady sama pampeliška. To mi říkal teda Rousi. Zdravím tě, Maxi. Tím zdravím i Ondru do Bednáru. A u posledního videa jsem dostal zdrbaný, že jsem nepoznal Pavla. Nepozdravil Pavla do Žichlínku. Pavlíku, já tě zdravím. Zdravím i tvou Tatru. Nebudeme si z toho dělat prdel, jak jsme si z toho dělali. Teď už to bude vážná věc. Nemůžu jezdit teda ob dvě řádek, tak jak jsem zvykle jezdit se secí mašinou při tom hrachu. Jinak jako Hradcech, kurva, nevím co melu. Hrách se ještě budu. Jo, teď se musím zase stáhnout na tuhle stranu. Ještě si zasejem pár hektarů, takže to bych taky nějaký farmlot z toho asi mohl udělat, když budete chtít. Já si myslím, že vy nebudete proti. Jak říkám, je to takový boj tady v té Vojtěžce, jak ona je tvrdá. Jo, těma vlastně podpěrnýma kolama vepředu na těch křídlech jde taky možno dát si buď jedno nebo dvě. Tak vlastně tím si zvedáš vlastně hloubku a do to pouštíš disky do země nebo si je zvedáš. No já si chvíli teda počkám, já se najím. Protože toto bude dosti boj, počkám ještě, až to trošku proschne, protože slunko svítí. A de facto dneska to bude všechno krásně schnout. Jo, když to zabořím víc do země, tak prostě se k tomu nechce. A asi to nemá smysl ani trápit na navigaci. Takže to odjedem ručně. Můžu se vykašlat na navigaci. Si ho vypnu. Ať vidíte taky, že to není jenom o tom ježdění na navigaci, ale že prostě jde tady aj náručně, i když máš navigaci, ne vždycky to prostě jde, jo. Tak si budeme teďka takhle jezdit chvíli. Já se vám teda ozvu, až se najím a až to trošku nechám proschnout, budeme pokračovat, dál si ještě něco pak povíme a bude to. Jsem zpátky teda. Před chvílí jsem dostreamoval zrovna a přistala mě tam úplně luxusní otázka, na kterou jsem prostě zapomněl. A to je to, jak poznám vlastně, jak mám zapojit v okruhy hadíc, třeba já nevím, u tady toho Swifter disku, i když už jsem to ukazoval teda u toho u Rapida, u secí mašiny, vám to tady ukážu, já se vyškrábu nahoru, já jsem to teda ukazoval vole v kopcu, zase se pak nemohu vyškrábat. Tím zdravím Štěpu, který se mě na to zeptal, moc díky za tuhle otázku.
A díky tomu mě to netka nachoplo, že bych to měl ukázat ve vlogu, že? Mě by někoho zajímalo Proklus a to, tam jsem to taky ukazoval na streamu, Proklus mám nějakých 26% do těch 30. Jo, jedu 7 za hodinu momentálně do tady toho kopečka, protože se to strašně plazí. No je to furt takový mokřejší. Vzhledem k tomu jezdím navíc na ruku, tak proč jezdím na ruku, protože ten traktor se neudrží v té stopě. Ono, když tu vojtěžku prostě řežeš těma diskama, tady těma, tak nic jiného prostě ti nezbývá na to, že to prostě bude ujíždět, že? A ono pak to ujíždí i na to s traktorem a tak, se vším možným. Já vám to teda ukážu ještě. Myslím, že mají rovno asi i náhled na Fireblock. Je to úplně jednoduchý. Hadice jsou vlastně takhle označený, že? Žlutě, červeně, modře, zeleně, většinou se to dává podle okruhu, podle barvy okruhu. A vzhledem k tomu, že není hnědá ani ta černá, tak je to prostě takhle. Tak poznáš to jako... Není nikterak těžký. Přesně takhle už pak vznikají ty náhledovky, vole. Na to, že jsem to umýval. Ty krása, tak je to krásně špinavý. Takže budem umývat. Asi až na víkend nebo až do sejvu. Ještě uvidíme. Musím si rozhodnout, to vezmu ten. To musím hlavně popřenout ještě kudma věru, abych jim tady nezaplpal cestu tak, jak jsem to udělal dole. Jinak dělám 3 souvratě. Nedělám 4. Máš 7,5 metru, takže když to spočteš 7, 14, 20, 28. Jo? Tak nemá smysl vlastně dělat 4 souvratě, že to krásně vyjde prostě na ty 3. Jinak tady toto jsem vlastně sel, vlastně to jste dělali farmou, že? Mně něco tady přijde jsem kukuřice, nevím jestli jsem to říkal, tak ještě teda, bude tady kukuřice. Farmlogy budou 2 teda, takže můžete očekávat v nejbližších dnech další pokračovačku. Ale mokro. Trošku. Co pak je? Už to brzdí. Ten Swifter disk, on teďka vlastně má i nový, dávali se tam nový obložení, nový pakny. Ta jedna strana byla de facto trošku sjetá. Protože mě, kdy to bylo, pokud jsem jel, tyjo, ze Šumperka. No a tady na kopcu se mě šprajcel, mě hořela brzda, že jedna, myslím, levá. A nejsem jak někteří, vole, kteří vždycky, když viděl, že jim hoří brzda, že to prostě polivovalo, tak prostě jsem to nepolejval nic, nechal jsem to tak, ať se schládne úplně v klídku. A pak to brzda začalo vřít normálně, zase, já nevím, kde byl problém, tak se tam říkám, daj nový obložení, pakny, teda obložení, prostě pakny jenom. A ještě se tam spravovala náprava, protože tam byla, bylo to tam jaksi vychozený už v tom a byl tam prasklý šroub na nápravě, tak se to vyměnilo. Jak co se takhle toho Swifteru týká, tak samozřejmě jasný, nějaký svar navíc tam je. Třeba kdyby někoho zajímal, proč je tam vlastně ta pásovina, to by možná někoho mohlo zajímat, tak se nám ten Swifter disk tyho 2 roky zpátky rozkládal sám od sebe prostě. Jak tam jsou ty 2 cvočky, tak prostě nezahákli, že jo. A tím jak nezahákli, tak prostě on se pomalinku rozevíral. Tak se to vyřešilo tou pásovinou, pak se to tak porychtovalo.
a od té doby prostě to aj zavírá to normálně, zaklapne se to úplně v klidku, úplně krásně to jde. Jinak nebudu tady hodnotit práci Swifter disku ke curlingu a toho carriera, protože každý stroj má svý plus a minus, takže to nemá de facto nějaký hlubší význam vysvětlovat. Ale jestli pojedu třeba, nevím, letos ke curlingu nebo to, tak si taky povykládáme něco o tom, co, jak, kde, jak se co nastavuje, protože tam už je to zase jiná všecko. Ten kickering už je takovej složitější s těma hadicama, tam už musíš vědět, jak to dát, protože třeba, když to řeknu takhle, tak v 8.3, T330, tak co myslím, ten kickering dělá, taky myslím, že se rozkládá, ale nejsou si jistý, něco takovýho, a u mě ne, třeba jako jo. To samý, když se do té 8330 zapříhne a jak si se tam prohodí sekce na hadicích, tak se to tam jaksi jádá, tak i ta náprava myslím, že popadává zase. A když to udělám já, když to prohodím si tak, že bych to chtěl mít prostě správně podle hadice zarazený, tak mě to nedělá nic, že jo. To samý, když zapřijel Jana Burgera a prohodili hadice, vole. Tak tlakou dali do tlaku a zpátečku dali do tlaku, no tak vole, co to udělalo bordel taky, že. Takže se to pak rozmetadlo, nebo co dělali, myslím taky, jak si šel, jak tak hádalo na podvozku, jedno s druhým. Prostě. Nejlepší prostě je zapřít nocí to tak, jak to má být. Takhle, co, jak jsou označeny ty hadice, to je úplná paráda, já jsem teda loni dělal hadicu, mě prdla přímo na disky. Tak jsem musel to zabalit, to bylo taky nějak odpoledne, kolem jedný zabalit prostě, zajet na podnik, rozdělat to, sundat hadice, nechat je udělat tady do rauda, borec nahnet hadice, šup, palba zpátky, smontovat. Letělo se znovu, že? Úplně klid. Jinak mě kluci někteří ptali, že jako je to pohoda ježdění, tak si to tak úplně nemalujte, ale občas kolikrát se něco vysere, něco tam praskne prostě, musíš vylít, musíš třeba pod to lehnout. Třeba jak já mám tu secí mašinu, jak já mám zadutý kola. To taky, není to jenom prostě o tom se, že to je pohoda, on jenom seje, nic nemusí dělat. Naši uspou se ti bodky, vole, nenajdeš nikam, prostě musíš si pod to lehnout. Teď já tam mám takový problém, že mě ta zadní písnica propouští, že jo. Nebo mě, už to propouští x let prej, nikdo to doteď neřešil. Řešil jsem to s Bačou, tím tě zdravím, Vláďo. Taky jezdí s Rapidem, temu ta mašina nepopadává, mě řekl, po čem mám jít. Tím ti za to díky znovu, když jsme to řešili přes mobil. Prostě rozdělat hadicu, teda písnicu, že možná vložka vevnitř, nebo nějaká ta gumička bude v hajzlu. Tak prostě to teče a popadává ti to dolů a teď když to zvedneš, teď po to lezeš, musíš tam mít u toho, já hlavně tam musím vždycky mít někoho, aby seděl třeba v traktoru a vždycky jenom pozvedával, jo. A já mezi tím, já jsem pod tím ležel, loni jsem snad pod tím na podzim ležel pod tom 10x, tak jsem pod to zalezl a než jsem se dostal do prostředka, tak už jsem se neoprotáhnul, protože už byla popadená dole, že. Takže já kdybych tam ještě chvíli byl, mě to rozdrtí nebo to, že. Že vždycky mě to někdo pozvedl, úplně ideálně, prostě nejlepší fakt tady to takové věci dělat ve dvou. A nebo jeden z druhé strany, druhý z druhé strany, je úplná paráda pak. No, tady za chvíli hotový. Byl boj vyjezdit tady to tak klouzalo strašně, ale prosichá to. Už ten traktor ani tak nebojuje s tím, tam se s tím bojoval nehorázně. Už dají vidět ty kopce, jak už osichá tam ten kopec.
No to ještě dneska možná se bude prášit, možná člověče. Já jsem zvědavý po tom Tigrovi, jak to dopadne, ale já si myslím, že tam to bude asi na pohodu. Takže já mám hotovo. Tak dodělávám. Nebo dodělal jsem poslední souvraj, tak odspod se vracím nahoru, protože to vybouchám tady v tom, zkusím kola obouchat v tom průjezdu na ty krávy. Jestli to půjde vůbec, že tam couvnu někam až tam dolů a on tam a párkrát projedu tam a zpátky. Tak jsem říkal, že vám ukážu, jak se to skládá jedno s druhým. Tady jsem trošku dal až moc. Jednoduchý. Stáneš otáčky, zvedneš si oj, nemusíš na doraz. Takhle třeba, no a štverkou prostě si to v klídku sklopíš. Ten border, on z toho vždycky opadá, což je úplně, úplně geniální. No třeba když kolikrát nejde ta jedna strana, tak musíš přizvednout. Jo a tam ty packy se ti zaháčí, jo. A to samý na stejným principu, když to rozkládáš. Ten je... Kvičí to jak steklí. Když to rozkládáš, packy se ti zvednou. Úplně v klidku. A jen si to takhle krásně rozložíš. Já to tam teda půjdu dočistit. Ať nepřejiždím a nepadá ze mě všude možně bordel. A já se s tebou rozloučím, takže pokud se ti dnešní farmlog líbil, dej like, komentuj, odebírej, sdílej. Dej si zvoneček, pokud chceš, mě podpořit na PayPalu. Pokud nechceš, nemusíš, jo, není to nutný. A já se na to budu těšit našeho farmlogu. A pokud chceš, tak si můžeš koupit i můj merch. Odkaz bude dole, v popisku, že neváhej, mrkni, můžeš koupit si bílý černý tričko, jo, s logem, krásným a nic, nebudem to natahovat a měj se krásně a užívej dne. Čau.